Romane, jak to probíhalo, jaký bylo zadání, jak dlouho to vůbec trvá vytvořit takovou korunku? Davide, od prvotního návrhu trvala korunka přibližně měsíc samotné realizaci. Měsíc je tvořena celá, nebo téměř celá je tvořena ze skla. Použity byly dvě skla, černá a čirá. Dozdobeno bylo pískovaným vzorem, tak, aby korespondovalo k aktuálnímu tématu letošní dívky roku. A tím já nevím, jestli můžu říct to téma. Tak, můžu. Tak budoucnost je téma, future. Běž, Anet. A je to vaše, tak ale musíme to odpočítat společně. Tak, ale opatrně a jenom nadzvednout, jo? Nebudeme tahat, nadzvednout. Tak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Korunka dívky roku 2020!